Aha, že střílíš. Řeknu, že letím. Ale že mám mě spadá. Nok. Já prostě trochu AKčko, ale kamo. Já. Jste hrali ve čtyřech nebo co? No jo, skoro jsme to otočili. Ale ne, jsi hrali s Marvelem, ne? Jo, s Marvelem, no, a Vortegem. Byla ta hra. Aha, tady je ten typek a tady hledáme kokot. Jsem měl prostě být. Ale kdo bys věděl jak? Dobrá čárčka, pojď tam healuje. Tady vlevo, vlevo, vlevo. No, nebudeš se schovávat v tom bludišti za sranem. Můžeš říct, kde jak. No to víš, že já se spasám. Co to je do piče? Já máš vola? U mě. 39, nice. A kreklej. Zachyt to. Ale to bylo to, že bylo hrané, já jsem to hrávali v pěti. Já se tam dostanu zase budou všichni dát. No, to říkám, no. Máš tady ča modrou, fialovou, zlatou takovou, jestli chceš. Nebo fialovou tu. Já mám taky čáčko, no. Amatika. Brr. Jemu to je dobrý, že ty můžeš otevřít dveře a u toho chargeovat. No však jo, to je to byla píčo. Nemám úplně na hovno ta čářka jinak. Musím vzal to tak, když mi se už námhla. Jdi plavou, jo? Ty píče, to bylo jak close. 10 sabů. Je to v tom křoví, je to v tom křoví. 5 sabů. 1 sab. Kurva vole, co to je za sračku. Je to v tom křoví nebo ne? Nevím, jak tam vidět. Nice, faraga. To je vlastně nejsou. Fakt? Ale nevím, kam deple. Jako nechci dělat chytrý hal, podle mě uplavali, no. Tamhle, tamhle jsem. Tohle nahoře. Busta, busta, nahoře, tady jsou nahoře. Taky tejpce, ale mě snipí, chápeš, do piči. Ne, to prostě musí začít. On má white? On má. Zostal 99. On mě prostě dá snipe, kamo. Je na hit Violeta. Ještě aby nebyl, vole, white, jsem mu dal 99, ty kutata. Mě pošel. Kurva, spadl jsem. Nejsem u tebe, nejsem u tebe, nejsem u tebe. No, to mi došlo, vole. Sedm. Nok. Já budu dát, ale doraž mi ho. Já to... Ty mě prostě nedorazíš, no. Já nevím, kde je, vole, rozpadl nikam. Nespadl nikam, je nahoře, vole, teď spadl. Ne! Dobrý, ty vole, kámo. Ježíš, kam lozí do piči ten borec. Rozpadne prostě ve vzduchu. Kreklej. No. Okej. Okay. Mě zabije asi.
vole. Kreklej. Kamu nic nemá. Kamu... Ježiši. On neví. No, vyložený. Já ne! Kamu však by rýpl... Přijebalej do píše! Ne, ježiš, Vila, to jsi hloupej. Kamu ty si leží tak hloupej, kamu takhle extrém, ty vole. On by určitě ne... Kamu však začal replaysovat tu zeď, ležit by hloupej do... Ne, ty jsi kokot. Kamo, nezničil ani tu kounu, vole, a ty jsi dvě vteřiny do toho. To nemá cenu. No, čtyři, no, skoro. No, samozřejmě. Těsně vedla normální na Violeta. Ty pičo. To jsi zapadal, jak se vůzá nezapadal. Sadím, že s tebou moci neště hraje ležit. Samozřejmě. Ne, ale vyloženě, ty kokot je zasranej. Aj! Teď kalku. Tam jsou free killy, Violeta. Za mě, fajti. Je 50. 20. 20. Reklej, no. Jeden dead, dva dead. Dobrý Bloom. Má vibe, kurva. Jsem se zajebal. Já nemám bounce pad. Ne, kam se dal? Mám řepa. 72. 108. 36. Kamu, oni nic nemají oba, to mi málo. Bylo, že nemálo, no. A tam na to bylo určitě. Jeden dead. No, jako byli na hit, no. Dal bomby. Dostal tak pade. Chylo se. No bám spadnul do píči úplně. Tam kam jde prostě. Mě nechá jedno a pak utíká do píči, když to může klačnout. Když nepřemýšlí. Za tím kopcem tady. 30. Je na hit. Nice. Banujte to plus, kámo, legit. Je to banová do piče, modi. Já nevím, to mrdám. No on mo to, ale jako to vypadá tak stejně, nevím ten mord k ničemu. 105. Jenom čišom, tam nic nestojí. No scope, plus. Já jsem byl na 100 pade, jak mi šel do toho.
Pavočka banovat. Rip, bro. Ale to děláš si piču. To zvládneš, já ti věřím. To je halo zlucáno. Dobrých 50 nič. Kámo, můžu hitnout toho stejného. Co taku? On je znamená. Kámo, lucky no. Jak kdyby hitnul 100 na 100. To je možná, ne? Není, není. Není tohle. Ty na hajně. Na... Co? No to je no. Jak hrajo. Jsem prostě mal jednoho knocknout, kámo. Trafím po každý někoho jinýho. No, jako. Pojď ho peněl! Ach jo. Prosím, nice. Kamu, kolik mají těch splashů, můžeš mi to říct? Zvendete tvoje, jo. Už je dole, už je dole, už je dole. Já vím, já vím, já vím, já vím. No tak jako, můžeš tě strfit, vole, dvo. Ty pičo. Ale kamo. Tak, ale je cringe. Jako má úhel, jo. Zase 6 na spolu. Nevím, mě to nebaví, čum, kolik mají prostě hápek do piči. A nemůžu udělat nic jinak. Prostě... Nevím, kámo. Prostě zase tady co má 10 sabů, no. Oni jsou 2v1, mají 8 splashů a tancuje, no. Tak ti budu